Martin Protivá, dobrý den, milí přátelé, já vás vítám u dalšího videoblogu s vašimi dotazy. Dnes jsem vybral tři dotazy na tyto témata. Kdy budeme vydávat nový katalog domů a služeb ekonomických staveb, možnosti stavby pro starší ročníky a stavba programu Nulová hotovost a jaká je úroveň vybavení domu, který dodáváme od ekonomických staveb. Tak, první dotaz. Dobrý den, dlouhodobě sleduji vaši firmu a pravidelně si nechávám zaslat váš katalog. Poslední verze katalogu, kterou jsem si objednal, byla v září 2021. Plánujete nový katalog? Už se moc těším na novinky. Děkuji a přeji hodně úspěchů, Pavel. Dobrý den, Pavle. Jsem rád, že se vám líbí naše nabídka a že sledujete ekonomické stavby. Mám pro vás dobrou zprávu. V ekonomických stavbách aktuálně finišujeme vydání nového katalogu, takže to zvládneme v tom ročním období, co většinou katalogy vydáváme. Katalog v současné době půjde do tiskárny a já předpokládám, že se katalog bude rozesílat klientům někdy v druhé polovině srpna. Takže když si objednáte katalog někdy od 20. srpna, tak už vám určitě přijde nová verze. Doporučuji sledovat naše webové stránky, případně naše sociální sítě. Určitě budeme vydání nového katalogu avizovat. Co se týká katalogu, tak opět budeme stejně jako v minulých letech do toho našeho katalogu, který je poměrně hodně rozměrný, dávat nové domy. Budeme tam mít novinky ve financování, myslím, že se vám budou líbit a celkově jsme oživili grafiku katalogu, je takový modernější, lehčí, já si myslím, že se vám bude moc líbit. Takže věřím, že se na katalog budete těšit stejně jako my na nový a že s ní budete mít stejnou radost. Další dotaz. Dobrý den. Chtěla bych se zeptat, zda by byla šance pro 54-letou ženu na malý baráček 2 plus KK nebo 2 plus 1, případně kolik by byly splátky. Děkuji za odpověď. S pozdravem Krpatová N. Dobrý den, paní Krpatová. Určitě je možnost i vám pořídit si dobré bydlení. Co jediné je trošku komplikace u dříve narozených je doba splatnosti, pokud budete chtít využívat možnosti financování přes hypoteční úvěry nebo i přes jiné typy úvěrů, tak jste limitována trošku svým věkem. Dneska banky běžně berou ten věk na doplacení úvěru do 65 let. My v ekonomických stavbách máme vyjednáno a umíme řešit úvěry do 70 let a na výjimky až dokonce do nějakých 74 let. Takže ve vašem případě, když je vám 54 let, tak ta splatnost pro vás se bude pohybovat od 16, řekněme, do 20 let. A úměrně k té době splatnosti, tak bude výška měsíční splátky. Ta výška měsíční splátky bude záviset po tom, jaký pozemek vyberete, nebo jestli už pozemek máte, tak samozřejmě, jaká bude ta cena domu, jaké vyberete vybavení domu a jak celkově nastavíme to financování. Co bych vám doporučil, tak je osobní schůzka v některé z našich regionálních kanceláří. Máme dnes připraveny pro vás regionální kanceláře po celé České republice. Zavolejte, rádi vás potkáme na osobní nezávazné schůzce a projdeme s vámi detailně vaše zadání. Manažer projektu s vámi projde veškeré ty vaše parametry a můžeme vám udělat i výpočty měsíčních splátek. Takže se schůzky si budete odnášet doporučení, jak postupovat ve vašem případě a pokud bude správný okamžik, se samozřejmě spolu domluvíme a začneme to celé připravovat. A poslední dotaz. Dnes, dobrý den, je mi 23 let, s přítelem 24, plánujeme do budoucna rodinu a pěkný domeček. Zatím to není ještě aktuální, bude to chtít ještě nějaký čas na dořešení zádrhelů. Hlavně náš pozemek ještě není připraven jako stavební pozemek. Ale chci se takto dopředu zeptat, jak to funguje, pokud si zvolíme program Nulová hotovost. Jelikož nemáme našetřený žádný milion pro nějaký základ hypotéky a taktéž se chci zeptat, zda postavení domu na klíč znamená jen základ domu, nebo se do stavby zahrnuje i interiér, jako je kuchyně a například koupelna.
Nebo mi prostě postavíte dům se základem, jako jsou zdi a okna, a to je vše. Omlouvám se za tolik dotazů, ale nemám s tímto vůbec zkušenosti. Ale hodně mě zajímají vaše stavby a jsem z nich naprosto unešená, jaké stavíte krásné domy. Děkuji předem za odpověď a přeji krásný den, Iškovská Zuzana. Dobrý den, paní Iškovská, jsem rád, že se vám líbí naše domy. Co se týká toho vašeho dotazu, on je rozdělený na takové dvě části, tak já postupně odpovím na obě dvě. Program Nulová hotovost je jedinečný program ekonomických staveb, který umožňuje klientům stavět svůj rodinný dům a případně i pořídit pozemek bez našetřené hotovosti. Máme připravené to financování tak, aby celý ten stavební záměr, to znamená jak pozemek, tak stavba domu, šla financovat přes výhodné úvěry. Co je důležité pro vás, tak je stanovit si, kolik je pro vás bezpečná měsíční splátka, to znamená, kolik váš rodinný rozpočet umožňuje splácet, a my vám potom připravíme ty řešení, jak postupovat. Pokud jste mladá rodina, jak píšete vy, tak pro vás dneska bychom doporučili 30-leté úvěry. Dříve, a myslíme si, že to nastane i v blízkých dalších letech, tak budou pravděpodobně možné i delší 40-leté úvěry. A pak úměrně k tomu, jaký vyberete pozemek, jaký vyberete dům a jaké nastavíme parametry financování, tak bude ta vaše výsledná měsíční splátka. Doporučuji podívat se na naše stránky, vybrat vhodné řešení domu, rozmyslet pozemek. Když budete potřebovat si udělat nějaký orientační výpočet, tak je možné použít kalkulátor, který je na našich stránkách. A pokud budete potom potřebovat přesné výpočty nebo nějaké nastavení financování, tak opět doporučuji schůzku některé z našich regionálních kanceláří. Ten váš dotaz má ještě druhou část. Ptala jste se, jaké je vybavení domu. V ekonomických stavbách můžete objednat dům v několika stupních vybavení. To, co je standardní, co my bereme, tak je ve své podstatě komplexně celý dům, včetně zdiva, podlahy, zateplení, podlahového vytápění, zdroje na vytápění, buď to může být kondenzační kotel nebo tepelné čerpadlo, kompletně vybavené koupelny, obklady dlažby. Doporučuji se podívat na naše stránky nebo opět do katalogu, máme tam připravené nějaké řešení pro vás. Dodávce jsou obložkové zárubně, foliové dveře, podlahy, takže kromě nábytku v podstatě celý dům. Když budete chtít, tak jsme schopni vám dodat i nábytek do domu, mezi nábytek my teda počítáme i kuchyňskou linku, případně ve stavěné skříně ostatní truhlářské prvky. Tady jenom vám dám takovou perličku, v novém katalogu připravujeme sety kuchyní, takže uvidíte i vlastně kuchyně, které nabízíme mimo ty koupelny, které už jsou standardní. Takže budete moct si objednat nejenom dům, ale i vybavení domu tak, aby jste byli maximálně spokojeni a měli jste všechno vlastně pohromadě. A to je z našich dotazů dnes všechno. Já opět budu rád, když nám budete psát do kavárny ekonomických staveb na naše webové stránky, Instagram, Pinterest, na všechny kanály, kde s vámi komunikujeme. Já i mý kolegové vám budeme přinášet ty nejlepší možné informace. Mějte se krásně, přeji vám hezký den a budu se těšit zase někdy příště. Naschledanou.